Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte novoroční projev starosty města. Vážené dámy, vážení pánové, milí sousedé, závěr roku je opět tady. Pevně věřím, že tyto dny prožíváte v klidu a v pohodě se svými přáteli a nejbližšími. Dovolte mi zazpomínat na těch uplynulých 12 měsíců, které byly znovu rozmanité a náročné zároveň. Rok 2023 byl plný zajímavých projektů a investic, které přinesly našemu městu řadu vylepšení. Některé se podařilo realizovat v průběhu několika měsíců, jiné se nesou v čase a plynule prostupují do následujícího roku. Jak víte, v rámci Vyškovské koalice došlo ke změně, která měla za cíl zlepšení komunikace ve vedení města a tím zefektivnění jeho řízení. To umožnilo připravit množství záměrů a projektů, na které jsme se nyní zaměřili. Troufám si tvrdit, že jsme za uplynulé měsíce prokázali, a hodláme v tom pokračovat, že současná podoba koalice funguje velmi dobře. Čeká nás tedy spousta výzev, které věříme, že v novém roce naplníme a tím se nám podaří vyřešit věci, které nás všechny dlouhodobě trápí. Nejprve se ale společně ohlédněme za tím, jaké zajímavé investiční akce se nám podařilo dokončit. Po celý rok jsme prostřednictvím našich příspěvkových organizací tradičně zatraktivňovali areály mateřských a základních škol. Největší mnohaměsíční akcí se stala nákladná rekonstrukce střechy na základní a mateřské škole Letní pole. Do budovy zatékalo. Škola tak dostala symbolický dárek k oslavě svých kulatých třicátin. Skončilo restaurování dekorativní výmalby stěn v interiéru bývalé synagogy. Pečlivá obnova probíhala poslední 3 roky a významně u ní našemu městu pomohly dotace. Synagoga již několikrát posloužila k zajímavým koncertům. Restaurování proběhlo ve velmi vysoké kvalitě a výsledek zcela jistě přispěje k zatraktivnění naší památky. Nezapomínáme na zvýšení bezpečnosti chodců i cyklistů. Například v létě jsme dokončili všechny své díly v případě rozsáhlého projektu cyklostezky Cukrovarská dráha. Ve výsledku cyklostezka spojí město s obcí Kozlany. Její zbývající části uprostřed trasy na svou realizaci ze strany několika dalších obcí z různých důvodů ještě čekají. Zcela jistě se už lépe chodí obyvatelům ulice ve Mlýnku. Po investicích vodohospodářů a plynařů navázalo město opravou části cesty, chodníků či obrub, nechyběla instalace kanálových vpustí. V Lípové ulici pak došlo k výstavbě nového i opravy stávajícího chodníku. Stav povrchů byl poměrně špatný také v případě zámecké zahrady. Minerální beton se dočkal zarovnání a zhutnění. Zároveň je třeba připomenout, že zámeckou zahradu v budoucnu čeká výrazná rekonstrukce. Výmoly a nerovnosti zmizely také z první části ulice Na Hraničkách. Oprava komunikace a chodníků, včetně oprav uličních vpustí a kanalizačních či vodovodních přípojek k nemovitostem, se týkaly úseku od hranice Dědické po ulici Alšovu. V dalších letech hodláme s obnovou povrchu ulice pokračovat. V těchto dnech také vrcholí úpravy v ulici Závodí. Nejprve jsme nechali zrekonstruovat léta diskutovanou poškozenou opěrnou zeď na levém břehu Hané. Zároveň jsme na podzim rozhodli o opravě souběžné místní komunikace. Nedávno také zmizelo lešení ze střechy na Sokolském domě, který se tak dočkal milionových oprav. Proběhla zejména výměna střešních tašek i částí nosných trámů. Zároveň se modernizace dočkaly toalety v přízemí Sokolského domu. Miliony korun rovněž spolkly zásahy na městských domech. Bytový dům v Polní ulici se tak dočkal například instalace stříšek nad balkony v posledním nadzemním podlaží. V dalších 9 bytech na různých adresách pak pokračovaly výměny nevyhovujících umakartových bytových jader za starých rozvodů vody, odpadu či elektroinstalace. Nezapomněli jsme ani na jednotku sboru dobrovolných hasičů města Vyškova. Dlouhodobě zatékalo do skladové haly, ve které mají naši hasiči umístěnou jak techniku, tak materiál. Střecha je nová. Investice myslela rovněž na obnovu elektroinstalace a na plochu před halou, která byla nejednotná a nevhodná k nájezdu požární techniky. Velkou radost máme i z jezírek nové expozice vodní drůbeže v našem zooparku.
Postupně se stala domovem různých druhů ptáků, obojživelníků i hmyzu. Obdivovat je možné také pestrou směs vodních rostlin. Zvířatům novinka nabízí lepší podmínky pro život a návštěvníkům velkorysou procházku po dřevěné lávce. Příjemné pocity tradičně vyvolává i další rozšíření dřevěného betlému na Masarykově náměstí. Tentokrát přibyl selský povoz s dvěma koňmi a vozkou. Neotáčíme se zády ani k citlivým fragmentům lidského bytí. Na Biškovském hřbitově totiž vyrostl pomník nenarozeným dětem. Chtěli jsme, aby rodiny, které obtížnou životní zkouškou prošly, měli možnost památku svých nenarozených dětí důstojně uctít. Jak jistě víte, zastupitelé čerstvě projednali a následně schválili nejdůležitější dokument roku, tedy rozpočet města na rok 2024. Chystáme opravdu velké množství projektů. Vyčnívá mezi nimi mnohokrát zmiňovaný záměr centrálního lesoparku. Předcházet mu má demolice stávajících objektů a terénní úpravy v areálu po bývalém zemědělském podniku Lukrom. V průběhu roku se konala dvě veřejná představení městských záměrů, které úzce souvisí s modernizací železniční tratě. Na investici státu musíme navázat projekty, o kterých neustále hovoříme. Přesunem nákladového nádraží na okraj průmyslové zóny Sochorova a vybudováním zhruba 500 parkovacích stání. Když už zmiňuji stát, tak od ministerstva zemědělství máme příslib, že město Vyškov bude tím prvním, s kým bude rezort jednat v otázce budoucnosti areálu pivovaru Vyškov, který už několik let zůstává prázdný. Navíc se blíží snad už konec letitého soudního sporu mezi vlastníkem a posledním nájemcem. Tak nám držte palce, bylo by totiž strašnou chybou, kdybychom neměli budoucnost tohoto strategického území ve svých rukou. Dovolte mi, ale vrátit se k rozpočtu pro rok 2024, u kterého je řada investic spojených s parkováním. To zůstává věčným tématem, zejména na našich sídlištích. Pevně ale věřím, že na několika místech Vyškova dopady s přetlakem osobních aut zmírníme. Počítáme s revitalizací nakonec všech tří vnitrobloků v lokalitě na Hraničkách, která významným způsobem zvýší počty parkovacích míst na rušném sídlišti. Zásadní proměnou má projít také ulice Dobrovského, která se dočká nové zeleně, i omezení zbytné dopravy. Také přilehlé parkoviště za budovou krajské hygienické stanice se promění. Nové kapacity uleví už tak vytíženému centru města. Čeká nás rovněž řešení dopravního prostoru v Puškinově ulici. Pokračujeme i s rozšířením parkoviště u nemocnice, na kterém Vyškov spolupracuje s Jihomoravským krajem. Reagujeme také na výrazný nárůst požadavků ve společnosti na výstavbu rodinných domů. Chystáme tak zasíťování pozemků pro individuální výstavbu na sídlišti Víta Nejedlého. Dlouhodobým záměrem pak zůstává obnova nového zámku a přilehlé zámecké zahrady. Zámek získal stavební povolení na rekonstrukci. V roce 2024 budeme mít v rukou projektovou dokumentaci a věřím, že pokud se nám podaří získat mimo rozpočtové zdroje, tak začnou první práce. Záměrů, investic i přání, ale rozhodně víc. O našich krocích vás budeme v průběhu roku, jak už je ostatně zvykem, i nadále podrobně informovat. Dovolte mi také poděkovat mým kolegům ve vedení města a zastupitelům Vyškova za celoroční přístup a konstruktivní připomínky. To samé platí pro zaměstnance našeho úřadu. Bez jejich pracovitosti, energie a obětovosti by to nešlo. Milí Vyškované, přeji vám do nového roku za sebe i za celé vedení našeho města zejména pevné zdraví, štěstí, lásku, rodinnou pohodu a spoustu splněných přání. Vykročme do něj pravou nohou. Věřím, že nás čeká pestré a úspěšné období.
tomu. Z posledního zasedání zastupitelstva města vám předkládáme diskuzi, která se rozvinula kolem údajně nevýhodné smlouvy, kterou uzavřelo město tehdy reprezentované starostou Kamilem Králem. Jednalo se o podmínkách likvidace domu Dvořákova 25 vedle staré pošty. Skutečně smlouva, která byla uzavřena bez souhlasu zastupitelstva, byla uzavřen pouze záměr, nikoli vkupní smlouva a podmínky, které ve smlouvě budou. To je pravda. Čili tady už můžeme říct, že ta smlouva byla uzavřena nezákonně. Byly tam další podmínky, když vám to řeknu, ale já obecně můžu vám říct celou kauzu, znalecký posudek 1 700 000, odkoupeno za 3 miliony, přidělený náhradní byty, některé i navíc, dále demolice za 2, 2,5 milionu korun a slib, že po demolici převedeme bezplatně pozemky bývalým spoluvlastníkům. To je skutečně smlouva, kterou by napadl každý soud i dodatečně s tím, že je nevýhodná pro město. To je jasný. Dneska chceme, aby zastupitelé teda odsouhlasili darování toho pozemku, aby se naplnilo znění smlouvy. Já to chápu, ale když se podívám na toto zdůvodnění, je velmi obecné tedy a nevypovídající pro zastupitele, kteří nejsou zasvěcení, tak si zakládáme na další problém do budoucna už tím, že dneska chceme těmto bývalým spoluvlastníkům vydat pozemky, o které požádala paní Špidlová v rámci restituce a já vám říkám, že ona na to nárok má. Čili jestliže dneska řekneme, ano, darujeme tyto pozemky bývalým spoluvlastníkům, jak to špatná smlouva slíbila, tak ano, ale ona, paní Špidlová, která si požádala o vydání pozemků, naškne stejně město a stejně město po těch soudech chodit bude. Já vám si dovolím ocitovat sdělení stanoviska klienta, které je podepsáno panem doktorem inženýrem Petrem Machálkem z 30. září roku 2002. Na základě našeho společného jednání uskutečněného dne 25. září 2002 na Městském úřadu Vyškov vám sděluji následující stanovisko mých klientů. Za prvé, klienti souhlasí s řešením dle navrženého geometrického plánu pro rozdělení pozemků zpracovaného panem inženýrem Jarmarou, který je blíže specifikováno. Za druhé, klienti berou na vědomí a souhlasí i s tím, že nové geometrické rozdělení ubírá z jejich původního oprávnění 42 metrů čtverečních. K tomu si dovolím poznámku, došlo k novému zaměření pro optimální řešení této křižovatky okružní. Za třetí, současně však klienti výše uvedené souhlasy dávají podmíněně s tím, že budou dodržena veškerá smluvní ujednání vyplývající z uzavřené kupní smlouvy mezi smluvními stranami, a to vše ještě do konce letošního roku, tedy trvají na tom, aby tímto převodem nemovitého majetku, to je darem, se zabývalo ještě současné zastupitelstvo města Vyškova. Pokud tomu tak nebude, jsou nuceni zvážit své souhlasy s navrhovaným řešením a postupovat dále v jiných intencích. Za čtvrté, klienti dále berou na vědomí, že na převáděných nemovitostech vázne významná právní skutečnost, jakou je požadavek paní Inés Maria Špidla Heimerle, právně zastoupené paní doktorkou práv Ivonou Malířovou, advokátní kancelář Brno, koliště 13, na vydání nemovitosti, a to parcely číslo 1092. Pro případ, že dojde k dohodě mezi mými klienty a městem Vyškovem a všechny předmětné nemovinosti, včetně dotčené parcely 1092, budou na klienty převedeny, klient vstoupí do všech práv a povinností týkajících se sporu s paní Inés Maria Špidla Heimerle na místo města Vyškova se všemi důsledky z toho vyplývajícími. To znamená, že město nebude mít problém navíc, naopak se tohoto problému zbaví. Ano, či takové je stanovisko klienta a toto bylo i podkladem k tomu, že předchozí zastupitelstvo přijalo záměr převodu, to je darování těchto pozemků tak, jak bylo původně smluvně ujednáno. Jestli jsem pochopila dobře, město vykoupilo za 3 miliony. Těm, co tam, těch 19 lidí, co tam spoluvlastníci bydleli, dalo náhradní byty. Za svý peníze nechalo ten starý barák zbourat a teď jim to chce dát zadarmo. No to by přece neudělal žádný podnikatel, žádný majitel. Já to chápu asi tak, jak kdybych to dělala já. Nemusím to být město. V té době to bylo tak dojednáno. Za toto dojednání někdo nese zodpovědnost. Já se domnívám, že to není ani současné vedení města, ani žádný vedoucí odboru. Prostě ten, kdo podepsal tuto smlouvu, nese za toto dojednání
právní zodpovědnost. A nevím, jestli opravdu nějaká další diskuze kolem tohoto prostě bude něco řešit. Pakliže se domníváte, že někdo porušil zákon, pak je možnost to řešit právní cestou. Ano. Na druhé straně zastupitelstvo města by mělo zvážit, co v dané chvíli, za způsobu, jakým tento případ postupoval, co je rozumné, aby tento případ se už konečně nějakým způsobem uzavřel. Protože pokud zastupitelstvo odmítne tento převod, padá tato investice a tyto pozemky jsou zablokovány na blíže neurčenou dobu. Víte, jak rychle soudy u nás probíhají. A já nevím, jestli opravdu je potřeba dneska se tady vracet k těmto věcem a vytvářet tady si problémy s tím, že tady neřešíme problémy v dopravě, které jsou tak nazrálé, že potřebují prostě rychlého řešení. Pokud se týká té křižovatky, že v Výškově jsou horší křižovatky, jak je ta, víte, takže si myslím, že kdyby se chvílenku počkalo, to by se vůbec nic nestalo. A raději to dořešit od prvopočátku, jak to bylo, donese odpovědnost a tak dále. Já sám si netroufám stanovovat takové pořadí, čili postupovali jsme tak, jak bylo doporučeno. A znovu připomínám, že dneska už je přijato v této investici územní rozhodnutí. Ano, probíhá stavební řízení a Radou Jihomoravského kraje bylo odsouhlaseno zařazení této akce na rok 2003. Takže jestli to chcete zablokovat a nechcete, aby do Výškova přišlo 14 milionů z kraje, tak to můžete samozřejmě v tomto svém postoji pokračovat. Ale já se domnívám, že toto řešení není. Já nespochybňuji to, že prostě v této kauze se odehrálo všechno tak, jak mělo. A já znovu opakuji, jestli se domníváte, že byl porušen zákon, tak dejte podnět a řešte to prostě tak, jak je to právní cestou možné. Ano, já si myslím, že tím žalovaným v tomto případě by nebylo město Výškov. Ani rodina Greplova. Ano? Takže a prosím vás, nespojujme to s tím, jakým způsobem se město potřebuje s touto záležitostí vypořádat. Ano, dobře, možná se budeme soudit a nikdo nemůže předvídat rozhodnutí soudu, jestli soud dá za pravdu nám, nebo naopak druhé straně. Takže riskujeme nejenom, že se nám nevrátí to, co si myslíme, že by se nám mělo vrátit, ale navíc nám utečou tady tyto peníze. Pane místostarosto, já s vámi nemůžu souhlasit. Přece ten materiál nám jasně říká, že ty pozemky byly geometricky rozděleny tak, aby mohla být vybudována kruhová křižovatka. Takže darování té části pozemku nemůže ohrozit investici a budování kruhové křižovatky. To tady matete zastupitele. Jo, to je jedna věc, darování pozemků, o tom můžeme diskutovat, jestli jo nebo ne, jestli půjdeme do sporu s Marií Jiné Špídlovou, ale druhá věc samostatná je budování okružní křižovatky, který, já myslím, podporuje každý člen zastupitelstva a který s tím to vůbec nesouvisí, ať budou ty pozemky darovány nebo nebudou. Myslím si, že je tady potřeba více informací, tak je podám. To původní rozdělení těch pozemků bylo navrženo podle studie, která předpokládala rekonstrukci té křižovatky v nějaké podobě. Do současné doby už byla vypracována, nebo do doby, než se jednalo s druhou smluvní stranou, už byla známa podrobnější studie, která řešila prostě určité varianty té křižovatky. Tak, jak bylo to původní oddělení, tak by to znamenalo takzvanou minimální variantu. A protože nechceme zakládat na problémy do budoucna při náporu dopravy, který ve městě je, tak jsme se rozhodli pro takzvanou optimální variantu. To znamená, že ta hranice se posunula více do těch pozemků, které mají být vráceny podle té smlouvy. Je to 42 metrů čtverečních, jak jsem citoval ze stanoviska pana doktora Machálka. Ano, čili ta změna byla na základě upřesnění studie, která byla vypracována k tomuto investičnímu záměru. Čili proto, aby v budoucnu nevznikaly problémy prostě z toho původního minimálního, z té minimální varianty, proto vlastně se tady zabírá pro tu křižovatku té plochy víc.
a proto i ta nová dohoda s těmi vlastníky, oni by taky mohli říct, že původně to bylo dohodnuto nějak a že oni trvají i na této původní dohodě, na tomto původním rozdělení. Čili v podstatě toto byl z jejich strany ústupek. Z toho není zřejmý rozsah té okružní křižovatky, tady z tého přiloženého náčrtu. Takže nevím, nakolik nezbytně pozemku je nutných k realizaci tohoto rondela. Takže může se stát, že po dostavbě nebo dokončení stavby rondela, zjistíme, že vlastně část, zase třeba metr, dva, 10 metrů, zasahuje ještě do pozemku, které jsme dneska darovali těm bývalým spoluvlastníkům. Nebylo by vhodnější odložit to darování, protože to darování mělo být realizováno, pokud vím, v roce 2000. Nebylo. Čili pojďme, dneska jsou ty pozemky naše, to by nic nemělo tu stavbu ohrozit, pojďme vybudovat rondel a až si budeme jistí, že skutečně žádný další pozemek zasahující do jejich dnes darovaného pozemku nebudeme potřebovat, zaměřme to pod dokončení stavby a pak jednejme o darování. Pokud počkali spoluvlastníci 2 roky, tak se domnívám, že ten rok počkají klidně dál. Protože se může stát, že zase jim zaberem z darovaného 2 metry a pak to draze budeme od nich vykupovat za 2000 korun za metr. To mně připadá dost jako předčasný. Já si myslím, že dneska stavbě nic nebrání, protože pozemky jsou ve vlastnictví města. Opět budu reagovat. Projektant této křižovatky vymezil tuto plochu poměrně přesně. Podle toho bylo provedeno to zaměření. Víte sama, paní inženýrko, ze své zkušenosti na městském úřadě, že vždycky se po realizaci stavby provádí skutečné zaměření stavby. Může se stát, že tam nějaký rozpor s tou skutečností může být. I kdybychom kupovali od nich za 2000 korun za metr čtvereční, třeba 10 metrů, tak si myslím, že to jaksi hospodaření města nezhroutí se při tomto způsobu. Ale nevím opravdu, jako čemu to může být dobré. Já chci znovu připomenout to, co jsem řekl na začátku. My pokud to neprovedeme do konce roku 2002, tak jak jsme se dohodli, aspoň na těch jednáních s tou druhou smluvní stranou, tak z jejich strany může vzejít podnět k neplatnosti této smlouvy a máme prostě tuto akci zablokovanou. Čili jestli chceme, aby se v příštím roce nic nedělo, tak opravdu s tím otálejme nebo dělejme obstrukce a jsme na úspěšné cestě, jak prostě tuto investici zlikvidovat se všemi důsledky. Jestli tyto důsledky chcete nést, prostě zvažte to, navrhujte to potom dál. Já si myslím, že každý zastupitel, který mu jde o rozvoj Vyškova, tak dokáže pochopit tyto souvislosti a pokud vy máte výhrady k tomu, co udělal bývalý pan starosta, prosím, jednejte s ním o tom, nebo případně to řešte právní cestou, ale myslím si, že na zastupitelstvu tuto záležitost nevyřešíme. Jakým způsobem chcete na zastupitelstvu vyřešit? Není mi jasno a z vašeho návrhu to nevyplývá. Já mám jenom takovou technickou poznámku, že možná by vaše strana jejíž členem, nebo za vaši stranu vlastně byl i bývalý pan starosta Král, jestli ponese nějakou politickou zodpovědnost za to rozhodnutí, které bylo špatné a teď zase chcete toto rozhodnutí, jak my máme vědět, že tohle rozhodnutí bude správné? Ano, tak na to odpovím jako zástupce této volební strany. Pan inženýr Král byl na kandidáce KDU-ČSL v té době jako nestraník a v současné době nebo v posledních komunálních volbách na naší kandidáce nebyl. Byl na kandidáce jiné strany, takže já nevím, jaké politickou zodpovědnost by z toho měla vyvozovat KDU-ČSL. Já si myslím, že ji vyvodila a vyvodil ji pan inženýr Král rovněž. Či bavte se s ním. Převažují politické už argumenty nad věcnými. Já myslím, že stanovisko zastupitelů KSČM je jasné, tedy doporučuji nepodpořit tedy návrh na toto usnesení. Já bych navrhoval jako zastupitel ukončení rozpravy k této věci a hlasování podle návrhu. Hlasujeme o návrhu? Ne, o tom, jestli ukončí. Ano, o ukončení diskuze o návrhu pana doktora Mikulky. Či kdo je, prosím vás, pro? Děkuji. Takže vrátíme se k tomu našemu materiálu, čili je tam návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje
darování nemovitého majetku z vlastnictví města Vyškov a tak dále, parcelních čísel, které tam máte, čili dávám o tomto materiálu hlasovat, čili kdo schvaluje tento materiál. Dobře, kdo je proti? Zdržel se? Takže tento materiál prošel. Příští týden se budeme věnovat dalším tématům tohoto zasedání. Žáci speciální školy ve Vyškově připravili minulý týden, jak se již v posledních letech stalo tradicí, pro obyvatele vyškovského penzionu domova důchodců vánoční program. Narodil se děťátko v městě Betlehem a tam leží nebožátko v chlévě na sedě. Vy panenky na plníčičky dejte grošiček, vy mládenci na peřinky dejte trojíček. A vy babi, pozor dejte. A to dítko, kolibejte. V hodinovém bloku 8 až 10 letí chlapci a děvčata této školy přednesli básně, zahráli pohádky a zaspívali vánoční koledy. Největší zájem zúčastněných penzistů si získali žáci, kteří navzdory svému mentálnímu a mnohdy i tělesnému handicapu dokázali poutavě předvést živý Betlém. Návštěvníci měli možnost si na závěr prohlédnout školu, která svým vybavením stále patří mezi nejmodernější zařízení tohoto typu. Působivé vystoupení dětí bylo zřejmě pro mnohé babičky a dědečky milým duchovním dárkem, laskavým pohlazením, což nepochybně přispělo k jejich intenzivnímu prožitku největších svátků v roce. Na vánočním jarmarku na Vyškovském náměstí vystoupil pod vánočním smrkem dětský pěvecký sbor z základní školy Letní pole pod vedením paní učitelky Pavlínové. Svítí, zpívej, lásky za ten svítí.